Nazdar lidi, tohle je 4. díl hardcoru a menší blbější zpráva. Já jsem na chvíli hrál to bez toho, bez záběru prostě a šel jsem do pekla v hardcoru jako bez kreativu. No, sakra. A to tu ne, to si chci skrýt. A to zrovna jsem narazil na pigmeny. Omylem jsem do nich bouchnul. Já jsem chtěl zmačknout pravý a omylem jsem zmačknul levý tlačítko, takže ty do mě šly. Já jsem se nestihl bránit, tak jsem musel teda nemusel jsem, ale zabili mě prostě, takže docela škoda. No to, tohle je docela i dobrý svět, to už jsem si zvykl chvíli. Taky jsem si tady už našel hezčí domek, protože čekat, než najdu den dům, protože já jsem fakt hodně daleko šel. Takže byste se přitom jenom nudili. 14 minut jsem to hledal. Asi tak. Au. No, tak zvětším to. Tak, ne. Kde bych to takhle vysekám to tady. A to tady vejc nemusí ani. To je jedno, jak to tady je. Dál. Jo, už máme dřevo. Ne, to je vypalené sklo. Tak, a dáme si sem takový zadní balkon, to je ale krásný. Jsem si to vybral hezky docela. Uvidíme, jak se vám to video bude líbit, protože je to fakt, já nevím, jestli se vám to bude líbit, tak dejte lajky, a jestli ne, tak ne. Dávejte ty lajky vůbec, protože to nemá cenu, že se vám to líbit nebude. Sice mám teprve jenom jednoho odběratele, ale co? Taková díra v okně. Teď bych šel natěžit dřevo, že fakt doma málo. A ještě nějaký kámen bych musel. A nic, tak jde se dál. Au. Tak, a je to? Jo, takže teprve 2 minuty nahrávám. Tady, jo, to je ovce. Teda. Slepice. Radši půjdu trochu do výšky, aby to byl creeper. Že creepři dokážou zabíjet dost. Hoj. Hoj. Lovce. Tak, jo. No super, je tady dost slepic, takže bych z těch jejich pírek mohl udělat šípy. Mám 19. Tak, to si udělám na obyčejný dřevo a 3 dřevěný uhlí bych sem udělal. A trochu si zatěžím teda ten kámen, jak jsem říkal. Třeba tuhle, ale já ty hlíny nechci teď.
Zrovna tady mám koutíra od dveře, tak to tady pěkně smrdí. Fuj, ani z toho dechat nemůžu. Fuj. Taková menší jeskyně. Někde bych u sebe zasadil stromy, že fakt potřebuju nějaký zdroj dřeva. Jo. No. Tak asi už dodělám tu lopatu. No. A je to. A teď jdu do svého bytu. Až budou zombie, tak se jdu rychle vyspat. Tak, udělal bych 2 truhly. Já furt po sebe nosím ty irony a nějaký debil. Se to rovnou takhle všechno dám do ty truhly a ještě bych šel teda vytěžit písek nějaký. Spěchat nemusím, mám ho dost. Tak co? No, ještě bych hledal nějaký ten klej, abych měl nějaký briky. No, briky obyčejný. A předělal bych si nějaký tím barák, nebo sklad, že bych si tím předělal. Tak, ještě trochu tady teda ten písek natěžím. Přesně 30. A teď už jdu normálně nahoru. A teď bych si to žrádlo vzal. Nechám šárku a sem dám tohle. A rovnou bych udělám střechu. No, co, ježiši, takhle, jakože mě něco stahuje dolů. Ty jo. No, mě tady zrovna někde vyrušil, tak jsem musel to stopnout. A ještě něco s tím světlem, abyste viděli, co mám takhle v inventoři. Vidíte, snad vidíte líp, já vidím dobře, protože mám ten monitor docela dobrý, takže ve tmě je i dobře vidět. Takže jdu ty kuřata a jdu ještě dál těžit kámen. Předtím jsem se ho zase natěžil moc málo, tak teď zase ještě víc, no. A už by všechny hovadiny docházejí, měl bych si udělat ty ironový nějaký krumpáč a to třeba meč a sekeru, prostě asi všechno, no. A tam jsem dal tu jeskyni, nebo tam jsem tu jeskyni vykopal, někde tady ale budou zombie. Ty vole, ty zombíky nechci. Ty divný zvuky nemám rád. Se mi to tak nelíbí, ty skřehotány. No, slyšíte sami, jestli to vůbec slyšíte v těch zvukách. Já je nenávidím. Kor Endermany, ty jejich prdy, úplně jak do nich bouchne, tak. Tady prostě, jako kdyby se posrali. No, to ještě někde jinde. Bylo jako těšit.
Tak, mám 2 kostky. Nějaký ten krumpáč dochází. A ještě jeden, ať je to ten 60 přesně. A jo, tohle už nevím, co s tím udělám. Tady sklepat, dále pár piv, potom karty a dál něco navíc. To bude ale prdel, až popaříme a bude nuda. To bude sranda. Ježiši. Tak. No, tak asi už bych skončil a uvidíme se u 5. dílu. Čau.